Datum je určitě, určitě. To je prvního. Děkuji. Tak čo, super. Tak si to děkuji. Díky. Skvělý, děkuji. Asi dobře. Mě to by mě dál, Proč jste dneska přišel sem? Jste ještě nerozhodnutý, nebo už jste se přišel podívat na kandidáty, kteří se vám líbí? No, dobrý podvečer. Je to prostě pro mě víceméně standardní situace, protože já politickou situaci sleduju a protože jsem velký příznivec i ANO, tak jsem pochopil, že ve spojení s Borisem Šťastným je to výborná cesta posílení prostě Senátu. A protože znám teda většinu teda názorů, který má třeba Patrik Nacher, sleduju ho taky, tak se s ním samozřejmě i občas teda jako dostávám k tématům, který opravdu musí zajímat většinu lidí. A díky tomu se ukazuje, že je důležitý, aby se prostě potkávalo čím víc lidí a dokázali se vypořádat s dezinformacemi, který vlastně přes ten mainstream a přes tu slavnou českou televizi a podobně dostávají prostě jako školení, aby se moc neohlíželi, nerozhlíželi a vzali ten mainstream prostě jako za hlavní teda složku svých rozhodování, což je samozřejmě špatně. Takže všem doporučuji, aby byli prostě otevřený k novým informacím, ale k těm, kteří si ověří, a aby podporovali pochopitelně kandidáty typu Borise Šťastného. Když se podíváte takhle celkově na celou tu scénu, ještě ty další strany, čím vás třeba ty ostatní tolik neosloví, ale tyhle třeba ANO a motoristé ANO? Já si myslím, že totiž to spočívá v tom, že nejsou dneska důvěryhodný, že už v podstatě všichni nějakým způsobem vaří z podstaty a nechají se uchlácholit prostě tím, že když to bude takzvaně společně, že to bude více promyšlené, že to bude teda konzervativní a víceméně dlouhodobě spolehlivé, ale nemůžou se prostě rozhodnout, takže oni v podstatě jsou to trošku jako vláčený tou situací takový ovečky a nemají prostě pevnější názor než ten, který jim vnucila prostě ta současná koalice. Kdy jsou už vychovaní k nenávisti a k nechápání a odmítání a nemůžou prostě už se z toho vybřednout. Čili oni musí v podstatě dostat to zrcadlo, aby svým způsobem dostali teda jako šanci se znova dostat k normálním vztahům ve společnosti. Tak jo, děkuju moc. Nemáte zač. Tak vy jste dneska přišli na motoristy a nebo na ANO, nebo vlastně na pana Šťastného? Já jsem přišla na pana Šťastného, protože ho budu volit, protože jsem kandiduje na mém volebním obvodě, ale zároveň mě velmi potěšilo, že i ANO se s nima dalo dohromady, protože to je jediná cesta, když se spojí do koalice, jak porazit tuhle strašlivou vládu, kterou máme dneska. Takže a jsem velmi, velmi ráda, že jsem tady byla, protože my jsme byli už s kolegyňkou na více akcích, ještě před evropskýma volbama, a tohle byla jedna z nejlepších besed, kterou jsem absolvovala. A čím to je podle vás? Protože tady byli fundovaní kvalitní lidi. Pan Turek, pan Macinka je úžasný moderátor, Patrika Nachera znám ještě z předešlých voleb taky, a pan Šťastný, pan doktor Šťastný je taky úžasný, takže mělo to úroveň, nebylo to nezajímavé, bylo to chvílema odlehčené, i jsme se zasmáli, ale zároveň jsem se dověděla mnoho věcí, které jsou pro mě fajn. A ty ostatní volební mítinky, tak jak třeba podle vás probíhají, nebo byly nudný, nebyly informačně nějak? No, některé, my jsme byli já jsem byla na mítingu ANO před evropskýma volbama, tak některé byly velmi dobré, ale některé už byly horší, tam se vyřizovaly takové osobní účty, jako, a to už se mi nelíbilo, protože kandidoval bývalý starosta nebo ne, a tak to už nebylo tak zajímavé. No. Prostě tady to bylo politický fakta, to mě velmi zajímalo, no a tak myslím si, že
to říkám, jedna z nejlepších besed, kterou jsem absolvovala. U motoristů se říká, nebo lidé říkají, že jsou takový monotématičtí, že mají vlastně jenom ten Green Deal a ty motory, ty auta a ten zákaz aut, případně teda ten Green Deal. No ale vás to, a že to třeba není tolik zajímavé pro ženy. Jak to, nebo co si tam vlastně u nich najdete dál? A vnímáte opravdu jenom takhle monotematicky? Ne, já si myslím, já samozřejmě jsem absolutní laik, co se týče aut a tak, takže pokud pan Turek mluví o svých motoristických zálibách, tak to mě nechává chladnou. A já naopak, já si myslím, že to je velmi vzdělaný člověk, že má i filozofický rozhled, že umí prostě, a to, co dneska říkal o svém už působení v Evropském parlamentu, to mě velmi zaujalo, protože si myslím, že skutečně jako může tam udělat ten malinký krůček k tomu, aby teda to Česko mělo jako slovo i v tom Bruselu, a ne to, co chtěl pan prezident, aby zrušili právo veta. To je prostě pro mě naprosto neuvěřitelné, že to vůbec může být. Takže já vnímám ty motoristy i jako nejen jako přes ty auta. Jo, a ten Green Deal, tak to samozřejmě to vnímám velmi pozitivně taky, že se k tomu hlásí, oni hlásí, ale že naopak jako to považujou za zelené šílenství, tak to je bezvadné, velmi bezvadné. A můžu se zeptat, koho jste předtím volila? Ano, jsem volila. Volila. A ještě předtím? Já v podstatě už několik let volím, ano. Já myslím, jestli jste třeba dřív nevolila někdy ODS nebo spíš ČSSD, ODS tu jsem nevolila nikdy. A jako v podstatě od premiérování pana Babiše volím, ano, vždy. A teď jsem skutečně ráda, že pro ně je jediná cesta, když půjdou do koalice s rozumnýma lidma, motoristé takový jsou, že by mohli uspět v těch parlamentních volbách, které nás čekají za rok. A z těch nových stran vznikla ještě Stačilo koalice, ta vás oslovuje zřejmě méně, a jestli se může zeptat, proč, říkají lidé, že má taky vlastně podobný program třeba jako ANO, ale je tam ten přesah nebo není? Vidíte ho nebo ne? Jak je vlastně vnímáte? No, víte co, já například se mi velmi líbí Kateřina Konečná, protože to je schopná politička, která umí dát najevo svůj názor, umí se za něj postavit, a myslím si, že lidi to akorát, to, že kandiduje za ty komunisty, prostě ubírá procenta nebo hlasy, protože lidi nemůžou zapomenout, co všechno zlé tady napáchali za těch 40 let. Takže říkám, já si myslím, že kdyby postavila koalici nějak jinak, nevím, prostě neumím si představit, že bych volila komunisty, to teda určitě ne. No a ODSku, já jsem proti pravicové politice ODS nikdy nic neměla, ale to, co předvádí ten náš profesor, tak to je prostě něco tak hrozného, že nemůžu volit ODSku. A Okamura mi taky není blízký, to bohužel taky ne. Tam to si myslím, že no a Piráti, tak to je otřesné. Já jsem kdysi měla takový jako poměrně kladný vztah k sociální demokracii, no ale to je ztracená strana podle mě, a myslím si, že to je taky tím, že nemají osobnosti žádné, že tam je to bohužel po tom, co tam všecko se uskutečňovalo se Sobotkou a s Haškem a to si myslím, že nemají budoucnost, že to je strana, která už se tam asi nevrátí. Tak děkuju moc. A jestli se můžu zeptat, chcete taky mi odpovědět, nebo nechcete? A vy asi jsou víceméně. No určitě. Máte podobný názor? Máme.